pojďte se vyfotit. Ahoj, babi. Takže jsme se ocitli ve Stěbořicích, že? Jo. A toto je rozhledna, která se jmenuje Šibenice. Což má zvláštní název. A ty, jestli poznáš, co to roste? Jehličí? To je ta řepka, ne? To je nejlepší rozhledna zatím, že? Co tam vidíš? Co vy tam vidíte, holky? No. Kde je obava? Ty se podívej na mapu. Aha, to je mapa. No, to ne. Tak jako určitě nepojedu takovým karavanem, jako jenom jde, abych jela potom do akvaparku a domů. Že tam někde je opava. Jo, teď tady vidím ten cukrovár. Sarinko, ne.
hezky. Jo, ona tam se skočila. Tady můžeš to agility snědělat, co si tam, z jedné strany? Pojďem. Pojď za mnou, Annie. No pojďem. Pojďem. No ty jsi tomu zas dala, čmuchačku. Ty jsi tomu zas dala. Jí se nějak nechce dneska pozovat. A on má napsané jako kolik fotek prostě udělají za ten den fotograficky, ale vždycky má za vrce podle a spolupráce pejska. Teda nahr, nahr, zeleně. Recer anebo nahr? Tak jo, připijím na zdraví všem, co nepijou. Je, já jsem pokypala něčím. Jo, to je to. Je nejmenší. Dvě nejhezčí auta na světě zrovna vedle sebe. Je to možné, toto? Pojď. Počkej.